Kámo, to je dobrý mastodont tohle. Wow, jdem ho trefit. Lidi, já ho trefil špatně. Ne, já jsem ho nezabil. Takže já ho teď budu muset vystopovat, ty krásop. OK, tamhle odsud jsem slyšel nějaký vábeníčko vábení. Hele, už jde. Kámo, to je on. To je on, to je můj vapity, to je můj vapity. Tak, povylez si sem. To musel být hit jak blázen. Ty brjo, teď mám nerva, doufám, že jsem trefil dobře. Hodina a půl hraní, kámo, a druhý zvíře, ale mrkejte na to paroží. Hoši, tohle bude diamond. 3, 2, 1. Wow, je to diamond, kámo, je to diamond, co si děláš, prdel? Je to tam můj první diamond natočený, ty je ulovený. To si děláš srandu, kámo, 393.